Machovky. A z čeho mám? A kouříš dlouhý startky, vole. Startka! Ne, já vím, ty mi to napadí, ale nejde už. Ne, já budu držet jakože mikrofon. Tak máš mikrofon. Živej vstup. S kým mluvíme? On radio horizal. Sedni si, doktore. Ne, podaj. Počkaj. Živou reč. Normálně. Daj mi so. Dobrý den, pane. Není. Reportér Volám z stát. TV Tavistok 71. Chtěl bych vás požádat o nějaký krátký rozhovor pro naše posluchače, diváky. Mě je hrozná zima. Teď byste měli začít mluvit. Hej, a o čem mám začít mluvit? Takže jak se vám to líbí tady v Anglii? Zdravím. Nenadávejte, jo? Nenadávejte. Ona nepívá V pohodě. No říkám, nemá. Komerční break, jo? Aplaus! Ještě ne! Ještě Pokračujeme. Jistě! Co byste odporučil našim divákům jako na závěr pořadu? Jak iba sexu. Hej, čo? Ještě jednou na hlas. Iba sexu. Jiggy, chápeš? Jiggy. Děkujeme za rozhovor. Máš tam korbu celou tu flešku. Děkujeme za rozhovor, pane. Fakt? Ještě na kameru taky společný úsměv. Nešlu. Není. Konec.